Sokolov se stal druhým městem v celé České republice, kde se v rámci roku ochrany motorových vozidel rozjel zajímavý projekt s názvem Stop 24. Tento projekt spočívá v tom, že si motorista nalepí do pravého dolního rohu zadního okna vozu samolepku se symbolem projektu. Pokud policisté uvidí jet takto označené auto mezi půlnocí a pátou hodinou ranní, vždy prověří, zda v něm jede skutečný majitel nebo případný zloděj. Ve Velké Británii, kde myšlenka vznikla, se tímto způsobem podařil snížit počet krádeží vozidel na 1/3. Samolepku si mohou zájemci z celého okresu Sokolov vyzvednout ve středisku prevence kriminality Městského úřadu Sokolov nebo na dopravním inspektorátu v Dolním Rychnově. Samolepka je pochopitelně zdarma, řidič ale musí předložit technické osvědčení od vozidla, ve kterém bude nalepena. No, samolepky by měly využívat především řidiči, kteří se svým vozidlem od půlnoci do těch 5 hodin do rána nejezdí, protože význam to má právě pro použít to proti krádežím vozidel, to znamená, že jestli s vozidlem jede majitel, tak má všechny doklady. Pokud policie zastaví takovéhle vozidlo a samozřejmě nejsou doklady po ruce, tak je předpoklad, že vozidlo může být odcizený. Další akcí sokolovských policistů, jež proběhne v rámci roku ochrany motorových vozidel, je projekt nazvaný Zaeviduj si své autorádio. Motorista přijde 15. dubna mezi 9. a 13. hodinou na dopravní inspektorát Sokolov či městskou policii Chodov a své autorádio si nechá zapsat do speciální databáze. Každý bude potřebovat občanský průkaz, technický průkaz od vozidla a doklady o nabití přístroje. Takto vzniklá evidence by měla policistům výrazně usnadnit práci. Například při kontrolách vytipovaných bazarů muži zákona snadno odhalí odcizený přístroj, který zabaví a vrátí původnímu majiteli.